Dobrý den, přátelé. Je poneděli, je pondělí. Je 6. února a my se vydáváme na cestu mediálním prostorem. Ovšem předtím se budeme chvilku věnovat jménu Vanda, nebo 6. února Vandy slaví své jmeniny. Vanda je zajímavým jménem pro zajímavou ženu. Přestože je jeho prapůvod spojený s kmenem Vandalů, kteří v pátém století vyplenili Řím, Nositelka jménem Vanda může být sympatickou, příjemnou a láskyplnou osobou. Ženské křestní jméno Vanda, anebo také Vanda s dvojitým V, pravděpodobně pochází z polštiny. Jeho význam není zcela jasný, jméno se k nám dostalo z polského jména Vanda s dvojitým V, které je zřejmě odvozeno od názvu řeky Vandalus. Řeka přitom svůj název dostala od germánského kmene vandalů, o čemž už jsem mluvil. Další výkladová teorie jména Vanda vysvětluje jako zkráceninu německých men začínajících na Wendel, tedy Vendelína, a jméno se pak překládalo jako polapská slovanka. Jméno Vanda používají jak slovanské, tak germánské či románské jazyky a navíc i maďarština. Vanda je na 144. místě, co se oblíbenosti týče, nepnositelek jménem Vanda je u nás 3030. A dnes spolu se jmenovanou slaví své jmeniny ještě Danuše, Titus, Vlk, Vok a Samanta. A k tomu ještě přidám, že dnes je Mezinárodní den nulové tolerance k mrzačení ženských pohlavních orgánů. A po Mezinárodním dni si otevřeme historické okénko. Rok 60 je rokem první zmínky o názvu dne. Nápis na pompejské zdi označil tento den jako Solis, tedy neděle. Podle moderního kalendáře bychom jej nazvali středou. V roce 1228 byl Václav I. korunován na mladšího českého krále. Roku 1620 vstoupila na české území habsburská vojska, aby porazila české stavovské povstání. V roce 1905 se narodil Jan Verich. A následně se ocitáme ve druhé polovině 20. století. V roce 1951 Člen UVKSČ a poslanec Národního schromáždění Gustav Husák byl začen svými kolegy a ve věznicích potom strávil přes 9 let, z toho 6 let v samovazbě a přísné izolaci. V roce 2004 sebeveředný útočník zabil 41 cestujících v moskevském metru. Odpovědnost za útok je připisována čečenským separatistům. A teď je na řadě pranostika pro tento den. V minulém monitoru byly na pořadu hromnice a 41 pranostik, které jsem samozřejmě nemohl vyjmenovat všechny. S těmi dnešními je to obdobné, i když jsem jich napočítal jen v uvozovkách jen 13. I tak jich je moc a tak vám řeknu pouze tři. Svatá Dorota donese skřivánka v košíčku. Na dorotu jdou si ptáci píšťalky na trh kupovat. A ta třetí vysíly na Den svaté doroty ze střechy hodně veliké rampouchy, budou kávy hodně dojít. Teď už jen dodám, jaká teplota se váže ku dnešnímu dni. Plus 14,5 stupně Celzia, tedy nejtepleji, bylo v roce 2004. Naopak nejchladněji, jak praví zápisy z Klementína v roce 1895, to naměřili rovných minus 20 stupňů Celzia. Průměr pak vychází samozřejmě pouze od roku 1961, od kdy je sledován, na plus 2,1 stupně Celzia. Teplotami příslušnými k dnešnímu dní jsme se dostali na samý závěr úvodu dnešního monitoru, a můžeme se směle pustit do vod mediálního prostoru. A dnes se budeme pohybovat výhradně mimo naše území. Užijme si toho, protože díky nastupující cenzuře je otázkou, jak dlouho ještě tuto možnost budeme mít. A hned na začátku se podíváme do Spojených států prostřednictvím zvědavce na nás totiž čeká Paul Greg Roberts s komentářem nazvaným Zrušení civilizace. Jen málo Američanů chápe, že jejich společnost prošla revolucí. Amerika už není tím, čím byla. Ať se podíváte kamkoli, všechno bylo převráceno. Budu to ilustrovat třemi články z časopisu City Journal, který vydává Manhattan Institute. Dva z nich napsala Heather McDonaldová a jeden Joe McGuinness. Heater McDonaldová vysvětluje, co se stalo s muzeí zima 2022 a s lékařskou profesí léto 2022. John McGinnis jaro 2022 vysvětluje, co se stalo s právnickou profesí. Oba autoři se svého úkolu zhostili dobře a udělali si domácí úkol. Moje vyprávění chabě sekunduje četbě jejich článků. Muzea jsou správci historie a umění dané kultury. Vzhledem k tomu, že Spojené státy byly osídleny bílými etniky z Velké Británie, Irska a Evropy, odráží historie a umění v muzeích kulturu bílých lidí. Problém je v tom, že půlstoletí neběložské imigrace způsobilo rasovou diversifikaci a multikulturalizaci USA do podoby babylonské věže, a eurocentristická tradice nebrala v úvahu rasovou rovnost. Stručně řečeno, sbírky jsou bílé a bílá je rasistická. Heater McDonaldová uvádí jako příklad toho, co se děje s muzeí Institut umění v Chicagu. Ředitel institutu James Rondeau je v rozpacích z a je odhodlán muzeum proměnit v antirasistický prostředek. Protože rasisté jsou pouze běloši, znamená to, že muzeum má být protibělošským nástrojem. Rondeau nejprve propustil 82 bílých docentů, dobrovolníků, kteří prováděli prohlídky a vysvětlovali umění školním skupinám. Zdůvodnil to tím, že bílé hlasy nedokážou komunikovat s barevnými. Hitemek Donaldová poznamenává, že nikdo by se neodvážil naznačit, že Černoch nemůže učit bílé studenty, ale je nepřijatelné tvrdit opak. Vzhledem k tomu, že sbírky muzeí jsou bílým uměním, které podle antirasistů udržuje bílou moc, jakou hodnotu mají pro antirasistické ředitele muzeí? Hitler McDonaldová se obává, že konečným výsledkem, pokud se to nepodaří zastavit, bude zrušení civilizace. John McGinnis píše, že právnická profese se změnila v radikální progresivní sílu, která prosazuje změny a že tato proměna právnické profese znamená zásadní změnu v americké demokracii. Americká advokátní komora, kdysi obránce proti vášním doby je dnes levicovou mocností, která využívá svého vlivu v procesu akreditace právnických fakult k tomu, aby je učinila ještě monolitněji levicovými než už jsou. Právnické fakulty se již nezavázaly k podpoře zavedeného řádu, ale k jeho podkopávání a přeměně a obrátily se zády k ústavnímu požadavku rovného zacházení před zákonem. Rasové preference při přijímání studentů na základě barvy pleti jsou již institucionalizovány. Rasové a genderové preference při přijímání na fakultu jsou de facto, neli nařízené, v podstatě zavedeny. Ideologické preference při přijímání zaměstnanců se zdají být jasně přítomné, protože konzervativci na právnických fakultách vymírají. Nové požadavky na právnické fakulty se rovnají institucionalizaci dogmat, a vyžadování výuky předmětů, jako je kritická rasová teorie, které nesouvisejí s žádnými specifickými právnickými dovednostmi. Na právnické fakultě se tedy budete učit, jak být antirasistou. To naznačuje, že budoucnost práva se bude odvíjet od sentimentu nebo emocí. Heather Donaldová vysvětluje, že Americká lékařská asociace je také prosazovatelem rasových preferencí. Píše, že lékařské vzdělání, lékařský výzkum a standardy způsobilosti byly narušeny dvěma souvisejícími hypotézami: že systémový rasismus je zodpovědný jak za rasové rozdíly v demografii lékařů, tak za rasové rozdíly ve zdravotních výsledcích. Spochybňování těchto hypotéz je profesně sebevražedné. Obrovské částky z veřejných i soukromých zdrojů na výzkum jsou přesměrovány ze základní vědy na politické projekty zaměřené na odstranění nadřazenosti bílé rasy. Výsledkem bude pokles kvality lékařské péče a omezení vědeckého pokroku. Protože Americká lékařská asociace vychází z předpokladu, že mezi rasami neexistují rozdíly ve schopnostech a inteligenci, jsou všechny rozdíly v zastoupení a výkonnosti způsobeny rasismem. Systémy založené na zásluhách jsou nástrojem útlaku bílých a stojí v cestě rasové rovnosti a rasové spravedlnosti. Ve skladištích naší kultury je bělost napadána. V právnické profesi je běložství napadáno. V lékařské profesi je bělost napadána. Kde není běložství napadáno? Všimněte si také, že na bělost útočí běloši. Fráze Heater McDonaldové zrušení civilizace vystihuje proces, který je v plném proudu. Nevěřím svým očím. Zprávy aktuálně CZ napsali. Florida přitvrzuje. Nervózní učitelé schovávají před dětmi knížky, bojí se trestů. Když se děti na Floridě po vánočních svácích vrátily do škol, čekalo je ve třídách překvapení. Police dříve plné knih byly prázdné nebo zakryté bílými papíry. V americkém státě platí už od Loňska zákon omezující tituly, které si děti mohou půjčit. Od nového roku ale školy dostaly jasně vymezená pravidla. Učitelům hrozí pokuta a až pět let vězení. Zákon číslo 1467, který vstoupil v platnost loni v červenci, nařizuje, že učebnice ve školách musí být vhodné pro daný věk žáků a nesmí obsahovat pornografii. Knihy musí schválit kvalifikovaný školní specialista, který projde státním přeškolením. Dlouhou dobu nebylo jasné, co v praxi zákon přesně vyžaduje a co si ještě učitelé mohou dovolit – Řada z nich posledního půl roku knihy dětem nepůjčovala, jiní byly mírnější. Floridské ministerstvo školství navíc zahájilo tato školení až letos, a tak knihovníci po celém státě nemohli více než rok objednávat nové knihy. Ministerstvo také až nyní upřesnilo interpretaci zákona a to, že navazuje na starší legislativu, podle které učitelům hrozí přísné tresty, dodává list Washington Post. Děti začaly plakat a psali dopisy řediteli, ve kterých stálo Prosím, neberte nám knihy, nedělejte to. Popsala situaci na jedné ze škol knihovnice Marie Mansfererová. Ve Spojených státech není příliš rozšířená síť veřejných knihoven a tak si žáci často půjčují knihy ve školách. Ať už v tamních knihovnách nebo přímo od učitelů, kteří si je kupují za vlastní peníze a dávají je do třídních knihovniček. V učebně mám několik stovek knih. Bývalí žáci mi dodnes říkají, že do mé třídy rádi chodili, protože jsem měl plno poliček s klasickou literaturou, knihami o dějepisu, vládě, téměř se vším, co chtěli. Uvedl pro Server Business Insider Don Fals, učitel ze střední školy v Manatee County na západním pobřeží Floridy, který poličky nyní zakryl. Pokud by se pokusil o schválení všech svých knih, trvalo by to včetně evidence několik týdnů. Na seznamu povolených publikací je zatím jen něco okolo 800 titulů a řada těch sfalsových poliček chybí, včetně biografií amerických prezidentů nebo svazků od Voltera. Postupně ale přibývají. Podle mě je to jako velký bratr, který nám kouká přes rameno, je to porušení našich práv podle prvního dodatku ústavy, práva nás i studentů na svobodu projevu, myslí si Fals. A proto se rozhodl zákon napadnout u soudu. False se domnívá, že zákon stěžuje práci učitelům, kteří si musí dávat pozor na to, co ve třídě dělají nebo jaké studijní materiály žákům nabízejí. Smyslem vzdělání je osvojit si vědomosti, Přitáhnout děti k vědomostem, přimět je číst, přimět je přemýšlet. Proto je to velmi, velmi smutné, dodává. Raději teď své knihy schoval, aby nemusel platit pokutu až pět tisíc dolarů, tedy v přepočtu nějakých 109 tisíc korun, nebo nešel rovnou do vězení. Přesto se přiznává, že dětem neumí říct ne. Přišel za mnou kluk a řekl, že má zájem o nějaký prezidentský životopis. Požádal mě o doporučení a já ho zavedl do vedlejší učebnice kolegovi, protože ten má lepší výběr. I když se to nesmí, dali jsme chlapci pár životopisů, připouští. V podstatě jsme to celé ignorovali, protože to dítě chtělo číst. Marxisti a intersekcionalita. Omezování literatury není jediným novým zásahem do vzdělání na Floridě. V americkém státě letos dočasně zakázali i to, aby se předmět Afroamerická studia učil v podrobnější podobě, protože podle zákonodárců podporuje radikální myšlenky. Musí se upravit jeho obsah. Kurz, který se měl učit na několika desítkách středních škol, se měl zabývat historií, literaturou, filozofií a geografií. Jeho cílem bylo poskytnout žákům kontext k ostatním předmětům. Státní ministerstvo školství ale mělo problém hlavně s modernějšími učebními materiály. Není na seznamu? Prověříme ji. Knihy v některých amerických školách schvalují komise. V odůvodnění zmínilo například dvě aktivistky. Angelu Davisovou, profesorku na Kalifornské univerzitě, protože zapřísáhlá komunistka a marxistka. A také Kimberlé Crenshawovou, Profesorku práva na Kolumbijské univerzitě, která je podle úřadů známá jako zakladatelka intersekcionality. Intersekcionalita se zabývá mnohonásobnou diskriminací ve společnosti. Ve státě také loni začal platit zákon, který ve školách zakazuje mluvit o odlišné sexuální orientaci nebo rozebírat gender. Vládnoucí politici chtějí, aby LGBTQ plus témata s dětmi probírali jejich rodiče, pokud to uznají za vhodné, a aby jim nebyla nijak vystavována ve školách. Nikdy se nevzdáme Voukdavu, řekl republikánský guvernér Ron DeSantis během svého inauguračního projevu na začátku tohoto měsíce. Florida je místem, kde Vogue umírá, dodal s odkazem na progresivní proudy ve společnosti. Jako fašismus. Někteří učitele a členové školních rad ale podle svých slov nechápou, jak nové zákony studentům pomohou. Nejasná pravidla je samotné, prý akorát nutí být obzvlášť opatrní a raději některá témata z žáky vůbec nerozebírat. Starší učitele zase namítají, že to mnoho mladších kolegů může odradit a odejdou učit do jiných amerických států. To je velký problém, zvláště v době, kdy se Florida potýká s nedostatkem vyučujících. Kromě eroze tradičního veřejného vzdělávání mám pocit, že dochází k erozi demokracie, řekla také Jessica Wangtnoa, členka školní rady na střední škole v Tampě. Když rozhodnete, že učitelé nemohou učit dějepis nebo nemohou mít inkluzivní třídy, které podporují všechny studenty, anebo nechcete, aby se učilo o něčem, jako je socialismus, ačkoliv je to jedna z forem vládnutí a učit by se to mělo o všech, pak nechápu, čím se to liší od fašismu, dodala. A já tady jen dodám. Inu pokrok nezastavíš a mílovými kroky se přibližuje i k nám. Ostatně ne nadarmo se stala ta profláklá figura ze stanu Gazdík, ředitelem gymnázia Duhovka v Praze 7. A je mi jasné, že i když se proti tomu studenti bouří, je jim to pendrech platné. Gazdík nejen bude pracovat na plný úvazek, co by ředitel gymnázia, ale bude také na plný úvazek poslancem parlamentu a že je vysoce výkonný, nám dokázal v kauze dozimetr. A něco o spojených státech do třetice. Echo 24 napsalo. Dej ty špinavé ruce pryč od Turecka, řekl turecký ministr vnitra americkému velvyslanci. Vztahy mezi některými zeměmi NATO se přitvrzují, aspoň v retorické rovině. Turecký minister vnitra Sulejman Soylu v pátek zaútočil na amerického velvyslance v Ankaře poté, co Washington a osm evropských zemí vydalo varování svým občanům nebo i dočasně uzavřelo svá diplomatická zastoupení kvůli možným teroristickým útokům v Turecku. Minister vyzval velvyslance Jeffreyho Fleika, aby dal ty špinavé ruce pryč od Turecka. Píše o tom například agentura Bloomberg. Roztažka se udála sotva den poté, co s daleko více diplomatičtější mluvou vyzval maďarský minister zahraničí Péter Ziarto, amerického velvyslance v Budapešti, aby se Spojené státy nevněšovaly do maďarských záležitostí. No a já jen dodám, jo, kdyby jen ruce, ale hlavně špinavé rypáky – a nejen od Turecka a Maďarska. Teď se podíváme na Ukrajinu a použijeme k tomu politiko EU. Potlačení disciplíny v ukrajinské armádě vyvolává na frontě strach a zuřivost. Prezident Volodymyr Zelenský ve čtvrtek odmítl vetovat nový zákon, který zpřísňuje tresty pro neposlušné vojáky, a odmítl petici podepsanou více než 25 tisíci Ukrajinců, kteří tvrdí, že je příliš tvrdý. Klíčem k boje schopnosti vojenských jednotek a v konečném důsledku k vítězství Ukrajiny je dodržování vojenské disciplíny, uvedl Zelensky v písemné odpovědi na petici. Ukrajinští vojáci ohromili svět svou odolností a úspěchy na bojišti. Když odolali ročnímu náporu ruských jednotek, ale mezi kijevskými jednotkami, složenými převážně z čerstvých rekrutů, bez předchozích vojenských zkušeností a výcviku, se někteří potýkají s problémy. Jsou mezi nimi tací, kteří se zbouřili proti rozkazům velitelů, opili se nebo se špatně chovali. Jiní, kterým dochází munice a morálka, prechají jako o život a opouštějí své pozice. V lednu Zelensky podepsal trestní zákon, který zavádí přísnější tresty pro dezertéry a neposlušné vojáky a zbavuje je práva na odvolání. Cílem zákona je sjednotit a zpřísnit postihy za porušování pravidel, zlepšit disciplínu a bojovou připravenost vojenských jednotek. Neposlušnost bude trestána pěti až osmi lety vězení na místo dosavadních dvou až sedmi let. A dezertce nebo nedostavení se do služby bez závažného důvodu až deseti lety. Vyhrožování velitelům konzumace alkoholu, spochybňování rozkazů a mnoho dalších přestupků bude rovněž postihováno přísněji, případně i vězením. Ti, kdo tato pravidla porušili v minulosti, mohli vyváznout s podmínkou nebo odebráním bojového platu. Ti, kteří za nový zákon lobovali, jako například generální štáb ukrajinské armády, tvrdí, že díky němu bude disciplína spravedlivější. Dříve soudy posuzovaly přestupky případ od případu, takže někteří pachatelé mohli trestu za závažné porušení pravidel zcela uniknout, zatímco jiní dostávali přísnější tresty za méně závažná porušení, uvádí se ve vysvětlivce, která nový zákon doprovází. Vojáci, právníci a ochránci lidských práv však opatření označili za nevhodný a neomalený nástroj, který neřeší základní příčiny vojenské nekázně a více než 25 tisíc Ukrajinců vyzvalo prezidenta, aby zákon vetoval a to v petici, která mu byla předložena koncem loňského roku. Nová trestní pravidla odstraňují volnost rozhodování a mění soudy v kalkulačku pro udělování testů vojákům bez ohledu na důvody jejich provinění, argumentoval právník Anton Didenko ve sloupku ukrajinské tiskové agentury Interfax. Tento zákon bude mít negativní důsledky pro ochranu práv vojenského personálu, který je obviněn ze spáchání trestného činu, a sníží úroveň motivace během služby. Uvedla v prohlášení nevládní organizace nazvaná Koalice za oživení balíčku reform. To může nést rizika jak pro ochranu lidských práv, tak pro obrany schopnost státu. Zelenského vojenční velitelé s tím nesouhlasí a tvrdí, že tato opatření jsou nutná k tomu, aby se země udržela tváří v tvář ruskému útoku. Armáda je založena na disciplíně. A pokud mezery v legislativě nezajišťují její dodržování a odmítající mohou zaplatit pokutu až do výše procent bojového platu nebo dostat trest s podmínkou, je to nespravedlivé. Argumentoval vrchní velitel ozbrojených sil Ukrajiny Valerij Zalužný ve videu ve prospěch nových pravidel. Zelenský v odpovědi na lidovou petici, která ho žádala, aby změny zrušil, souhlasil s tím, že kázeňské postihy vojenského personálu by měly zohledňovat jeho individuální okolnosti a slíbil, že kabinet ministrů bude dále zvažovat, jak kázeňský mechanismus vylepšit. I když neupřesnil, kdyby k této práci mohlo dojít, ani to, že zákon mezi tím pozastaví. Armáda civilistů Ukrajinské ozbrojené síly se rok od zahájení plnohodnotné invaze Ruska v únoru 2022 rychle rozrostly na víc než milion vojáků z původních 250 tisíc osob. Příliv 100 tisíců nových rekrutů, které Ukrajina musela vybavit a vycvičit a zároveň odolávat náporu Ruska, ohrozil obvyklý proces prověřování a znamenal, že někteří nevhodní vojáci skončili v boji, řekl Valerij Markus vrchní rotmistr 47. samostatné útočné brigády svým podřízeným v přednášce o dezerci na frontě, kterou v lednu zveřejnil na svém kanálu na YouTube. Snažili jsme se kandidáty prověřit co nejlépe, jak to za těchto okolností šlo, řekl Markus. Mnoho lidí v naší vlastní brigádě tam však nechce být, řekl, že někteří z těch, kteří se přidali ze špatných pohnutek, Například kvůli výplatě se následně pod tlakem zlomí a chtějí utéct a začnou se bouřit. Markus uvedl, že velité často nerozuměli problémům a nedostatkům, s nimiž se potýkali jejich vojáci na místě, protože s nimi místní seržanti nekomunikovali přehrál videa, na nich si vojáci stěžují na nedostatek zbraní nebo na nevhodné či nezákonné rozkazy svých velitelů a poté přítomným řekl, že většinu problémů lze vyřešit interně prostřednictvím příslušných kanálů, zatímco veřejné vysílání stížností diskredituje ukrajinskou armádu a podkopává pokusy pomoci vojákům. Uznávám existenci problémů, které vedou ke své volnému opouštění pozic. Ano, řekl Zalužný ve svém videu na podporu reform. Pracuji na jejich odstranění. Úspěšné operace na osvobození území našeho státu jsou toho potvrzením. Příslušníci ukrajinských ozbrojených sil, z nichž mnozí vyjádřili zalužnému respekt, však byli jeho podporou nového zákona hluboce zklamáni. Je to velmi demotivující, je to tak nápadný kontrast se zalužnýovým náboženstvím zaměřeným na lidi a vůdce, řekla Eugenie Zakrevská, právníčka zabývající se lidskými právy, která narukovala do válečného úsilí a nyní je příslušnicí 92. samostatné mechanizované brigády Ivana Sirka. Šlo o trefnou narážku na rozhovor, který vrchní velitel poskytl v prosinci časopisu Ekonomist a v němž řekl, že na rozdíl od Kremlu je náboženstvím, které on a Ukrajina vyznávají, zůstat lidský v každé situaci. Léčba příznaků nikoli nemoci. Odpůrci nového zákona tvrdí, že Ukrajina musí řešit příčiny dezerce a špatného chování a nepřísněji trestat vojáky, kteří porušují pravidla. Důstojník ukrajinské armády, který nedávno opustil frontové město Bachmut a požádal o zachování anonymity, protože důstojníci nejsou oprávněni hovořit s tiskem, řekl severu politiko. Někdy se opuštění pozit stává jediným způsobem, jak zachránit personál před nesmyslnou smrtí. Pokud nemohou dostat munici nebo vystřídat vojáky, když sedíte v zákopech několik dní bez spánku a odpočinku, vaše bojová hodnota klesá k nule. Důstojník dodal, že mnohé problémy s disciplínou pramení z neefektivního nebo nedbalého velení a také z toho, že kijevské jednotky jsou zatíženy bojem s mnohem početnější armádou útočníků, což znamená, že nejsou rotovány tak často, jak by měly. Únava a trauma vedou k duševním poruchám a vnášejí do života vojáků chaos, nedbalost a dokonce i skaženost. To silně ovlivňuje bojové vlastnosti a poslušnost, řekl důstojník. Zakrevská z brigády Ivana Sirka uvedla, že ukrajinští vojáci zřídka, kdy opouštějí své pozice, pokračují v boji, i když jsou v přesile a nesou značné ztráty. Jednou se musel zavolat velení a požádat, aby našemu seržantovi nařídili odjezd do nemocnice, protože odmítl evakuaci, i když byl těžce zraněný, řekla Zakrevska. Zůstal s námi, přestože se mu nemohlo dostat žádné lékařské pomoci, protože náš lékař byl také zraněn. Vojáci opouštějí svá stanoviště jen z čirého zoufalství, tvrdila Zakrevska a dodala, že aby se dezerci zabránilo, měli by velitelé častěji střídat bojovníky. Připustila však, že na mnoha místech je odpočinek a volno pro vojáky nemožné kvůli nedostatku bojeschopných bojovníků. Většina brigád je plná, řekla Zakrevská, ale někteří z těch, kteří v nich jsou, nejsou bojeschopní a není možné je propustit. Protože z armády nelze propustit vůbec nikoho, pouze po vynesení rozsudku v trestním řízení. Takový systém také značně podkopává morálku, protože mění službu v armádě z čestné povinnosti v trest. V situacích zoufalství a naprostého vyčerpání strach z trestní odpovědnosti nefunguje, argumentovala Zakrevská. A dále tu mám svět Michaila Onufrienka. Bojovníci ve spěchu opouštějící Artemivsk proklínají své nadřízené. Objevily se záběry ukrajinských ozbrojených sil, které natáčejí svůj ústup z Artemivska nebo také z Bachmutu. Na pozadí schátelé silnice a mostu ukrajinští bojovníci otevřeně nazývají město peklem. Říkají, že jen půl hodiny před ústupem přišli o dva muže a čtyři byli zraněni, zatímco jejich faktické velení je nechalo na pospas osudu. Tady jsou všichni, kteří tu zůstali, celá hromada, pojďme odtud, říká voják Afu a ukazuje bojovníky, kterým se jako zázrakem podařilo přežít mlínek na maso. Záběry pravděpodobně ukazují cestu do Slaviansku, jak tvrdí sami bojovníci. Silnice prochází kolem Paraskovy jivky a zatím umožňuje vojákům Afu útěk ze západní strany. Zároveň se den předtím objevily informace, že se orchestrálci usadili na severu Artemivska. Současně hudebníci v uvozovkách postupují od Soledaru a jihu. A pokračujme dál. Dne 23. února 2022 byla rozhodnutím polského parlamentu a prezidenta udělena policejní práva vojákům NATO ve vztahu k polským občanům. To se týká především amerických, britských a kanadských vojáků na polském území. Anglosasové mohou proti polským občanům použít fyzickou sílu, pouta, elektronická zařízení, výbušniny a střelné zbraně. Stojí za zmínku, že takové pravomoci nemají ani vojáci polské armády, kromě četnictva. Samotné vojáky NATO však před stíháním chrání diplomatická imunita. Počet zločinů spáchaných vojáky NATO v uplynulém roce je nevyčíslitelný. V Polsku žije více než 20 tisíc anglosasů, kteří se cítí jako v každé jiné okupované zemi loupí, znásilňují a zabíjejí. To však není v tomto příběhu to nejdůležitější. Hlavní je, že se to Polákům líbí. Za poslední rok se neobjevil jediný případ, kdyby proti této jednotě protestoval byt jen jediný. Navrhuji, abychom pečlivě studovali záliby a vkus sousedů Ruska, abychom s nimi vyvinuli co nejoptimálnější formu interakce, jak to vyjadřuje ruské přísloví, bije mě, miluje mě. A další komentář Michaela Onufrienka. Po Ukrorajchu První obětí pokračující války západu s Ruskem musí být Polsko. Má zkušenosti v letech 1919 až 20 táhly zbytky poražených petujovských vojenských jednotek do Kieva společně s polskou armádou Josefa Pilsudského, diktátora druhé řečpospolité. Hlavy státu a budoucího velkého Hitlerova přítele. A Polsko k tomu má také důvod. Nezlomnou touhu po hranicích z roku 1772 a touhu vrátit alespoň pro začátek Halič. Poláci se bojí a nechtějí válčit sami, ale aby něco získali, a oni to opravdu chtějí, musí plnit příkazy pána. Otázka účasti Polska na válečných akcích je tedy vyřešena a není předmětem diskuze. Polsko již bojuje v Donbasu v plné síle, jediný rozdíl je v počtu z 2000 na 20 000. Současně s Polskem se do války zapojí i po Baltí. Do léta jsou nuceni zmobilizovat expediční sbor o síle 45 000 osob pro všechny tři. A vůbec se jich nikdo na nic nebude ptát. Speciálně vyškolení úředníci vlád těchto zemí, občané Velké Británie a USA, vyhlásí jménem Litvy blokádu Kaliningradu a jménem Estonska blokádu Finského zálivu. Izraelské protilodní rakety jsou již na pobřeží. Lotyšsko nemá co blokovat, ale už oznámilo, že vyhostí 58 tisíc ruských občanů, většinou důchodců starších 70 let. Rusko se nevyhne reakci na tyto akty agrese a tady je, nazdar, druhá fronta. Po Varšavě se pokusí poslat do boje Berlín. Němci se dozvědí, že vojenská porážka Polska přivede ruské tanky k odře 60 km od Berlína, kde stály v Dubnu 45. Na jihovýchodě se pohybují militantní Rumuni, kteří tam již soustředili dvě divize NATO. Podporují je Slováci, Češi, Španělé, Belgičané, Nizozemci a další. Stručně řečeno, nikdo není nováček. Všichni se opakovaně účastnili Dank nach Osten, to znamená, že znají cestu. Anglosasové mají v úmyslu bojovat s Ruskem ne do posledního Ukrajince, ale do posledního Evropana. A na řadě je svět peněz. K tomu použijeme Le Courier de stratégie. Centrální banky v tichosti připravují výbuch eura. Centrální banky a finanční svět obecně se v průběhu roku 2022 s největší diskrétností připravovali na ekonomické kataklizma, které by mohlo velmi pravděpodobně nastat v roce 2023. Tento velký krach se předpovídá již dlouho a dokonce již od řecké krize v roce 2010 a je obtížné jej předvídat. Přibývá však náznaků, že finanční svět má z toho dobrý pocit a připravil si několik airbagů, které mají zmírnit první šok. Jedno je jisté již nyní. Evropa bude v roce 2023 vystavena těžké zkoušce, kdy bude obtížné udržet rozpočtové rozdíly tváří v tvář asymetrickému energetickému šoku, a podle vlastního přiznání Mezinárodního měnového fondu bude eurozóna v následujících měsících nejméně prosperující ve světě. V samotné Francii znepokojivé signály pečlivě dokumentuje INSE. Velká krize eura je stále pravděpodobnější. Přestože je zlato od konce platnosti Brtonwoodské dohody v roce 1971 demonizováno, zůstává i nadále nejbezpečnějším přístavem. Před čím se tedy centrální banky snaží chránit? Blížící se krach Od začátku války na Ukrajině byly často zmiňovány příčiny krize, růst cen energií a potravin, související s válkou a hospodářské sankce, které západní svět zavedl proti Rusku po dvou letech zadržování ve většině průmyslových zemí a v případě Číny dokonce po třech letech. V analýzách zveřejněných v posledních dnech se však objevil nečekaný prvek. Zde citujeme Zero Hedge, libertariánský titul, který se neštítí propagandy americké vlády. Hospodářské podmínky jsou mnohem horší, než se vám říká. V průběhu minulého roku rostly ceny mnohem rychleji než většina našich příjmů. V důsledku toho se naše životní úroveň rapidně snížila. Pro americké domácnosti je stále obtížnější výjít z penězi z měsíce na měsíc, a jak uvidíte níže, více než třetina dospělých Američanů se nyní spoléhá na to, že alespoň část účtů zaplatí jejich rodiče. Ještě znepokojivější je však to, co se stalo s reálným disponibilním příjmem. Podle Fox Business nejnovější zpráva o HDP zjistila, že pokles reálného disponibilního příjmu, který jsme zaznamenali v roce 2022, byl největší, jaký byl kdy naměřen od roku 1932. Nejvíce znepokojující informaci ve zprávě o HDP je prudký pokles reálného disponibilního příjmu, který v roce 2022 poklesl o více než 1 bilion dolarů. Pro představu jedná se o druhý největší procentuální pokles reálného disponibilního příjmu v historii po roce 1932, který byl nejhorším rokem velké hospodářské krize. Ve zbytku svého článku Michael Snyder konkrétně popisuje neschopnost mnoha američanů splácet své půjčky. Zejména, když se zdá, že v roce 2023 hrozí tsunami propouštění, a autor uzavírá: Naši vůdci nás ujišťovali, že vše bude v pořádku, i když zaplavili systém penězi a pustili se do největšího zadlužování v dějinách lidstva. Nyní nastal den zúčtování a my budeme muset nést následky jejich hloupých rozhodnutí. Zní to našim evropským uším povědomně, a zejména francouzům žijícím v Macronově republice? Špatné zprávy o blížícím se americkém krachu. Někteří se naivně domnívali, že USA se na rozdíl od Evropanů z ukrajinské hry vyvléknou. Nevyruší stále slabší signály týkající se Evropské unie. Eurozóna bude první obětí pravděpodobné tsunami. Máme-li věřit prognózám, které v úterý zveřejnil Mezinárodní měnový fond, bude eurozóna v rámci tohoto všeobjímajícího vývoje největším poraženým na světě? V prognózách růstu si dokonce Rusko v roce 2024 povede lépe než Evropa. Jak vidíme, podle Mezinárodního měnového fondu by růst ve Spojených státech v roce 2024 neměl přesáhnout 1%, růst ve Francii by měl stejně jako v eurozóně činit 1,6%. A v Rusku 2,1 Všichni si vzpomínáme na vtipnou větu Bruna Leméra o ruské ekonomice, která byla postižena sankcemi na způsob svatého Jiří a Draka. Je zřejmé, že tento obraz nebyl správný a že je to spíše západní ekonomika, která se dostává do obtížné fáze. To už nikdo neskrývá. Pokud jde o eurozónu, potíže jsou známé již 20 let a jen se prohlubují neexistence společné rozpočtové politiky v jednotné měnové zóně, udržování silné měny, příchod inflace, která podkopává její základy, činí budoucnost chmurnou. Jak dlouho může jednotná měna přežít, když slabé články jako je Francie dovolí, aby se inflace a deficity veřejných financí rozmohly? Předpověděli jsme, že jaro 2023 způsobí euru velké potíže. Za touto předpovědí si stojíme vy s naše návrhy, jak hospodařit s úsporami v tomto nepřátelském světě tento víkend. V každém případě existuje silná hypotéza, že finanční sféra nyní spekuluje na vnitřní potíže v eurozóně a že masivní nákup zlata lze vysvětlit opatrnou přípravou na tento obtížný okamžik. Francie v chaosu. I když se v roce 2024 očekává růst HDP o 1,6% obodu, což je lepší než v Německu, čeká Francii v nadcházejících měsících pravděpodobně velmi nepříjemné období. Inse tento druh almanachu úpadku pečlivě dokumentuje. O hrozící realitní krizi jsme se již zmínili. Mnohé ukazatele však schodně ukazují, že skutečná situace je mnohem méně příznivá než iluze o hospodářském oživení v roce 2021. Ve čtvrtém čtvrtletí roku 2022 by byl růst téměř nulový. Ze všech stran přicházejí znepokojivá oznámení. Například Inse potvrdil vysokou inflaci v lednu. Ve všech odvětvích se však výhled zisku snižuje. Například spotřeba domácností v prosinci 2022 prudce klesla. Přesné a spolehlivé ekonomické prognózy je vždy velmi obtížné sestavit. Jedno je jisté, už více než deset let zasvěcení tvrdí, že banky svá aktiva neočistily, že mají stále příliš mnoho toxických dluhů a že udržet je v dobré kondici je otázkou falšování. Mnozí se domnívají, že krvavá lázeň by byla spásná, i když slibuje, že bude bolestivá. Možná se toto prokletí blíží, možná k němu dojde ještě letos, možná dokončí rozvrat Francie a jejího klidného zdání. To nám napoví až příští týdny. V každém případě mějte na paměti, že vaše úspory může čekat pořádný otřes a proto je lepší mu předcházet. Tady se nabízí otázka, jak pak to vypadá u nás. Z penězi úzce souvisí potraviny. A tak se na to pojďme podívat trochu blíž prostřednictvím jednoho německého prodejního řetězce, který se roztahuje i u nás. Portál Breibart otiskl a CZ24 News přinesl slovenský překlad článku – Lidl připravuje velkou novinu. Omezí masné výrobky, zaměří se na bílkoviny food. Já si to převedu do češtiny. Velký reset. Lidl, velký evropský řetězec s potravinami, se pokusí snížit množství masných výrobků prodávaných ve svých obchodech ve prospěch alternativních zdrojů bílkovin, aby podpořil globální ekologickou agendu. To píše Weibart. Ředitel nákupu společnosti Lidl pro německý tech Christoph Graf tento týden na berlínské akci Zelený týden uvedl, že diskontní supermarkety se budou snažit opustit prodej masa, protože druhá planeta neexistuje. V komentáři, který přinesl německý časopis Der Spiegel, šéf potravinářského řetězce uvedl, že k uspokojení potřeb světové populace je třeba snížit spotřebu masa na západě. I když Graf tvrdí, že rozhodnutí vyřadit maso by nemělo být chápáno jako snaha diktovat zákazníkům, jak mají žít, doufá, že se mu podaří zákazníky motivovat, aby kupovali více rostlinných bílkovin. Dále uvedl, že odklonem od masa získá společnost podporu mladších generací. Věřím, že mladá generace je ráda, když se touto problematikou zabýváme. Mravenci, kaktusy, mořské řasy a hmyzí bílkoviny. Závazky šéf a potravinářského řetězce týkající se mravenců uvítala skupina Greenpeace, která se zasazuje o ochranu klimatu a její členka Christian Huxdorfová uvedla – Lidl rozpoznal příznaky doby a skutečně přebírá odpovědnost za výrobky prodávané ve svých prodejnách. Aktivistka Greenpeace dále uvedla, že tento krok by měl být spojen s opatřením německé vlády dotovat vegetariánské potraviny. Pokud by ovoce a zelenina byly osvobozeny od DPH, měla by strava s menším množstvím živočišných potravin také pozitivní dopad na peněženku, řekla. Podobné výzvy zazněly i na globalistickém samitu Světového ekonomického fóra ve švýcarském Davosu, kde Jim Hagerman Snap, předseda představenstva německého výrobního gigantu Siemens, prohlásil, že doufá, že se určitá část světové populace odkloní od konzumace masa, aby se zmírnil předpokládaný dopad člověka na globální klima. Když miliarda lidí přestane jíst maso, bude to mít velký dopad. Nejenže to bude mít velký dopad na současný potravinový systém, ale bude to také inspirací pro inovace v potravinových systémech, říká vedoucí pracovník v oboru. Předpovídám, že v budoucnu budeme mít bílkoviny, které nepocházejí z masa a pravděpodobně budou chutnat ještě lépe, dodal. Světové ekonomické fórum, které založil milionář německého původu Klaus Schwab. Je jedním z hlavních představitelů hnutí za vegetariánskou stravu a prosazuje, aby lidé jedli více klimaticky šetrných potravin, jako jsou řasy, kaktusy a mořské řasy. Tato globalistická instituce také zveřejnila myšlenku přechodu na stravu založenou na hmyzích bílkovinách, aby se údajně stala udržitelnější. Jsou pokrytečtí. Mocní přijeli do Davosu bojovat proti oteplování v soukromých letadlech. Významní účastníci Světového ekonomického fóra ve Švýcarsku využili více než tisíc soukromých letadel. Prakticky všichni z nich tvrdí, že jim záleží na boji proti změně klimatu. Letecká doprava se významně podílí na emisích. Ani na podzimním samitu o klimatu v Egyptě nešlo vše podle plánu. Místo kobylek a mravenců si světová elita dala nejdražší hovězí stejky na jídelním lístku. Mnoho uživatelů sociálních sítí napsalo, že by přestali nakupovat v Lidlu, kdyby takovou politiku podporoval. A já už jen dodám, já taky. A dnes si dáme na závěr něco ze sportu. Použijeme k tomu i nadhled live když jsou sportovci obětí různého metru. Sportovní klání na všech úrovních i v každém věku obohacuje lidský život od nepaměti a je jeho součástí i průvodním jevem od počátku našeho pokolení. Běžné soupeření se postupně stalo organizovanou soutěží a ti nejlepší se začali utkávat před zraky široké veřejnosti. Postupným vývojem jsme se dopracovali do moderní doby, spojované v oblasti sportu s významnými soutěžemi typu národních i mezinárodních mistrovství v mnoha disciplínách. Na čež vrcholem se staly olympijské hry, rozdělené na letní a zimní. Snem každého sportovce je stát se buď mistrem své země, kontinentu a nakonec i světa, případně získat olympijskou medaili. Těm nejlepším z nejlepších, se to jednou může podařit. Život sportovce není nijak lehký a často ani zábavný. Už dávno nestačí jen talent a píle. Moderní doba vyžaduje kvalitní stravu, dobré materiální podmínky a dostatek finančních prostředků. Také obrovskou porci štěstí mimo jiné i na lidi kolem sebe. Na úspěšné sportovce se totiž lepí mnoho jiných a méně schopných. Často je lze zařadit mezi pijavice a příživníky. Jedná se především o ta sportovní odvětví, ve kterých se kumulují větší zisky. Změnit kariéru úspěšného juniora lze různými směry a řada mladých talentů skončí díky machinacím agentů či psychicky narušených trenérů v propadlišti dějin. V okamžiku, kdy pro lidi zodpovědné za výkonnost sportovců začnou být důležitější jiné záležitosti, například různé finanční pobídky nebo vlastní ego, dochází často k začátku konce kariéry nadějného mládežníka. Kolik talentů tak skončilo dříve, než se o nich svět dozvěděl. Týká se to jak kolektivních, tak i individuálních odvětví sportu. U nás jsou nejvíce postiženi fotbalisté, hokejisté, Ovšem podobné pořádky jsou i v jiných sportech. Často na první pohled vážení odborníci patří k velkým grázlům a o praktikách mezi vrcholnými takzvanými bafuňáři, o jejich vzájemných stazích, obchodech a dohodách je škoda mluvit. Rozdíl mezi jednotlivci je často miniaturní a u úspěchu či pádu rozhodují osobní zájmy a sympatie bez charakterních jedinců i skupin. Sportovní mafie má dlouhá chapadla. Bohužel se k rizikům hrozícím sportovcům přidává nový fenomén. Do vrcholných soutěží je zaplétána politika. Není to poprvé, kdy přerušila úspěšným hráčům, atletům a dalším zúčastnice vrcholných klání. V době tzv. studené války mezi Západem a Východem jsme zažili povinné neúčasti na olympijských hrách. Vzhledem k čtyřletému cyklu této přehlídky sportu, tak mohlo dojít k ohýbání reálných výsledků výkonnosti různých sportovců. A tituly z doby, kdy nebylo některým vynikajícím individualitám umožněno postavit se soupeřům, dostávají status neúplně zasloužených. Politikaření lze vnímat i v oblasti kontroly dopingu. Někomu procházelo dlouhé roky vše jinde jsou poté stány celé Národní sportovní asociace. Především tažení proti ruským sportovcům připomíná hon na čarodějnice. Lze těžko uvěřit tomu, že by tolik ruských sportovců dopovalo, zatímco stejně výkonnostně umístění reprezentanti jiných zemí byli čistí. Vývoj anabolik a dalších podpůrných látek jde rychle kupředu všude ve světě a nelze se domnívat, že jediní rusové si zaslouží být vyloučeni z olympiád a být urážlivě nuceni soutěžit pod neutrální vlajkou, tedy pokud jsou vůbec k soutěžím připuštěni. Jde o politická rozhodnutí a nikoli o rovné podmínky pro všechny. Politika však vstupuje do sportovních soutěží i jinak. Od počátku ruské speciální vojenské operace na Ukrajině se mnoho sportovních asociací rozhodlo vyloučit ruské a nepochopitelně i běloruské sportovce a týmy ze svých soutěží. Je s podivem, že se to samé nestalo v době vedení intervenčních válek Spojeným státům. Kdyby tu byl stejný metr, američané by se po většinu své existence účastnili pouze svých národních mistrovství, což platí i dnes kdy americké jednotky kradou syrskou ropu. Také Saudská Arábie útočící na Jemen od nikud vyloučena nebyla. Bohužel Ruská federace je z mnoha důvodů tenem v oku moci pánů a je děláno vše proto, aby se Rusové sklonili. To se však nestane, budou-li mít v čele takové osobnosti, jakou je třeba hrdý a s národem spojený Vladimír Putin. Neidealizujme si ho, má jistě plno chyb, nicméně ruské vlastenectví v něm kolující je zjevné. Celá generace ruských sportovců tak momentálně nedostává možnosti ukázat svůj um v soubojích s konkurencí. Proč to odnáší i bělorusové, to je další záhadou. Nicméně spravedlnost trpí i tak. Pokud by tedy měli chybět zástupci válčících stran, měli bychom z historického vnímání postrádat v minulosti především Američany, dále Izraelce, Libanonce, Saudskou Arábii, Jemen, Francii, mající své jednotky v Africe. Nyní Rusko a Ukrajinu, protože to zdaleka nejsou jen Rusové, kdo válku způsobil. A je třeba se ptát, jakým právem, tedy při zachování rovných podmínek, mohou reprezentovat svou zemi sportovci z těch států, které se války na Ukrajině účastní formou podněcování k nenávisti a dodávkami zbraní. Navíc je tu řada dalších zemí, včetně naší republiky, kdo se na ozbrojeném konfliktu účastní. Američané, Britové a příslušníci ozbrojených složek dalších států jsou součástí bojů. Ti ale na olympijské hry či na mistrovství světa ve fotbalu a hokej mohou. Jen proto, že jejich domovské země stojí proti Ruské federaci. Nezasahuje tedy už politika příliš do všeho, tedy i tam, kam nepatří. Svět je jí velmi pokroucený. Každý sportovec by se měl nyní stydět stát se mistrem světa či olympijským vítězem v disciplínách, ve kterých dosud Rusové byli tou nejlepší konkurencí. A každý takový titul je de facto často i nespravedlivě zneváženým. Až se bude všem měřit stejným dílem, vrátí se na zemi spravedlnost. Zatím se hraje podle amerických not. A sportovci za rozhodování svých vlád nemohou. Sport má spojovat, nikoli být měřítkem rozdělování. A to už je pro dnešek vše i když materiálu je tolik, že by naplnil těch monitorů několik. Co na plat? Sedmá se blíží a Studio Kalich musí uvolnit vysílací vlny dalšímu programu, takže od mikrofonu monitoru Studia Kalich Svobodného rádia se s vámi do zítřka loučí, ovšem dáli bůh a cenzor, Ivan Votava. Naschledanou.